osmičku a dřív skočte do té druhé, ta pa, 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 jo. Tam se to loudalo. A tady poslední věc, já jsem měl pocit, že oni jsou pozdě, my jsme rychlí. Tak pojďme v 50. opravdu jenom hrát do nějaké mezzoforte a crescendovat dál. Tak jinak, že to super. Díky moc. Je to neskutečná muzika, moc se nám to líbí. Tak, to je z mé strany všechno. Pojďte to spustit. Super, tak tady potřebuju jenom zase tak přidat trošku housla 94. Jo. A možná, že tam ubereme sekundy. Jo. Trošičku, třeba ten první tak.